Ahoj, já jsem Alena a jsem z Lékařů bez hranic. Moc se těšíme na Obscene Extreme Festival. Přijedeme v pátek a v sobotu se stanem, který používáme na našich projektech v terénu. A budeme rádi, když se přijdete zeptat na všechno, co vás zajímá. Jak pracujeme v terénu, jak pomáháme našim pacientům a vůbec cokoliv, co vás napadne, všechno rádi zodpovíme. Přijďte, budeme se těšit.